Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Podlezl a už 8 let pracuji jako realitní makléř. Než jsem tuto činnost začal dělat, asi bych si troufal prodat nemovitost sám. Víte, jak to je. Když nevíte o nebezpečích, která na vás čekají, jdete do toho. Ale se zkušenostmi, které mám teď, už bych to neudělal. A tuto práci bych svěřil realitnímu makléři. Nemovitost má velmi velkou cenu. A snadno se může stát, že nevědomostí přijdete o víc, než vás stojí tyto služby. Už jste slyšeli o zákonných povinnostech při prodeji nemovitosti? O legalizaci černých staveb a hranic pozemků? O právním přístupu k nemovitosti? O přípravě nemovitosti tak, aby se nemovitost prodala za co největší cenu? Provedu vás celým obchodem tak, aby to bylo bezpečné a příjemné. A to, jak to udělám, vám rád sdělím na osobní schůzce. Zavolejte nebo napište. Hezký den.